Ivetu Lojkovou jsem poprvé poznala před 3 lety, když připravovala první ročník seniorské olympiády v pražských Letňanech. Myšlenka sportovní her pro třetí generaci byla velmi sympatická a mě potěšilo, že někdo přišel s tak dobrým nápadem. Od té doby se hry konají každý rok a zapojuje se do nich stále více pražských čtvrtí. Nedávno se díky Ivetě Lojkové podařilo vybudovat v Letňanech venkovní fitness centrum pro seniory, ale nejenom pro ně. Vzniklo ve spolupráci s obchodním centrem Letňany, které projekt zafinancovalo. Radnice každoročně podporuje činnost dvou letňanských seniorských klubů, rozvíjí volnočasové aktivity pro rodiny s dětmi, věnuje pozornost otázkám neúplných rodin, domácímu násilí, je tu dům s pečovatelskou službou. To všechno svědčí o tom, že na zdejší radnici mají velké pochopení pro problémy obyčejných lidí. Zajímalo mě, co považuje místostarostka pro sociální a zdravotní oblast Iveta Lojková za nejtěžší v této práci. Nejtěžší je v podstatě časová tíseň. Chcete pomoci spoustě lidí, kteří se na vás obrátí s nějakým svým životním problémem a vy nemáte tolik času, abyste ten problém řešila od A do Z. Ten největší problém je v Letňanech, kterým jsem se setkala, který se mě osobně dotkli, je otázka domácího násilí a samozřejmě i násilí na seniory. V životě bohužel dochází i k takovýmto problémům. Ale určitě jsou i příběhy s dobrým koncem. No právě třeba to na domácí násilí se nám podařilo dotáhnout do konce, že se mi podařilo přesvědčit radu městské části o změně způsobu přidělení bytu. Takže takováto maminka, která se opravdu dostane do takovéto situace, že zůstane s dětmi na ulici, se dostane v pořadníku na nejvyšší pozici a potom samozřejmě má přidělený byt a může začít znova, může začít tu situaci lépe řešit. Bez střechy nad hlavou se tato situace velice špatně řeší. Svou radnici navštěvujeme průběžně po celý život. A je důležité, abychom zde nacházeli vstřícné a chápající lidi, nezávisle na tom, za kterou stranu byli zvoleni. Řešíme zde naše bydlení, první občanku, pas, později třeba i svatbu, zápisy do matriky. Určitě nejhezčí návštěvou ale bývá oslava vítání občánků, které se účastní vždy celá rodina. Vřelá slova paní Lojkové budou mladé rodiče provázet po celý život. Vážení rodiče, nezapomínejte, že od první chvíle vás pozorují dvě bystré a vnímavé oči, které budou napodobovat vše, co u vás uvidí či co od vás uslyší. Život na sídlišti bývá poněkud anonymní a přesto se v Letňanech daří organizovat různé kulturní akce, do kterých se zapojují jak mladí, tak i staří. Nepochybně je to ten správný recept na odstraňování mezigeneračních rozdílů. Na akce pro děti například Iveta Lojková zve i nezletilé maminky z diagnostického ústavu. Samozřejmě základ je ve výchově v rodině. Pokud už mladí lidé a děti vidí přístup k seniorovi v rodině, nepřipadá jim vůbec nic divného, pokud pomůžou i cizému seniory například s nákupem nebo pomoc nastoupit do autobusu. Je to opravdu o tom, jak vidí příklad v rodině. Třeba to může tomu dítěti připadat směšné, jak kope do míče, protože pro něho je to naprosto lehká záležitost, ale pro toho seniora je to úsilí. Představit si svoji babičku nebo dědečka, protože co si budeme říkat, všichni jsme svého babičku a svých dědečka měli rádi. A stačí dětem říct, že je to taky něčí dědeček a babička a proto by se k němu měli chovat trpělivě. Letňanské sídliště vzniklo v 80. letech převážně pro rodiny zaměstnanců podniku Avia. Dnes je ale situace úplně jiná. Téměř všechny panelové domy získaly nástavby, což znamenalo nárůst obyvatelstva na sídlišti zhruba o 1/3. Vedle Čechů zde žijí Slováci, Ukrajinci, Arméni, Vietnamci, Bulhaři a jejich vzájemné soužití je zcela bezproblémové. Našli už u nás svůj druhý domov. Děti berou to, že s nima do třídy chodí jiná národnost naprosto běžně.
je prostě vidět ten vstup do té Evropy. Ta mládež už to bere naprosto běžně, nepozastaví se nad tím. Starší generace možná má ještě nějaké předsudky s tím, že například berou našim lidem práci, ale myslím si, že se to každým rokem zlepšuje. Odrůstající mladá generace to bere naprosto normálně, takže já myslím, že zrovna na území Letňan je to soužití úplně normální, nevzniká tu ani žádná kriminalita, takže já myslím, že s tímto tady Letňany problém nemá. Práce místostarostky je časově velmi náročná a v podstatě nikdy nekončí. Tak samozřejmě funkce místostarostky v uvolněné funkci, kdy je to v podstatě moje povolání, je časově velmi náročná. Musíte víc vstříc občanům. Samozřejmě já jsem tady od rána, ale ne každý občan má možnost mě navštívit v dopoledních či odpoledních hodinách, takže spoustu schůzek mám až po pracovní době těch občanů, kteří se mnou chtějí mluvit. Snažím se jít v tomhle vyjít vstříc. Takže pracovní doba, jak já říkám, od nevidím do nevidím, samozřejmě také oddávám. Takže hlavně v letních měsících, nebo kdy je teplo, oddávám třeba i v sobotu nebo v neděli, pokud si to ty snoubenci přejí. A nemusí to být vůbec na radnici, oddává jsem na letišti, oddává jsem v parku, anebo například i na rodinné zahradě. I když musím říct, že tyto svatby jsou srdeční záležitostí, protože takovéto svatby už jsou opravdu vidět, že prostě je to opravdu láska tam vidět a to je hezký. Co mě velmi dojímá, jsou i diamantové a zlaté svatby, protože když už tito lidé přijdou na radnici, tak opravdu chtějí ukázat, že ten vztah byť možná prošel, jako mě vyprávějí nějakou malou krizí, prostě vydržel. A to je na těch lidech hrozně hezký.